Kdybyste byli tak moc hodní, pojďte ještě, než mi řeknete něco o té waldorfské škole, protože to je pro nás zatím pojem docela matný a nejasný, kdybyste mi mohli říct něco, co se děje tam u toho anděla ve prostřed náměstí, protože tam, jak vidím, je taková spirála a do ní mohou snad vstoupit děti a odnést si, když projdou tou spirálou, odnést si takovéto vánoční světlo od nás z toho našeho plzeňského náměstí. Pojďte mi tomu něco říct. Anděl je připraven, světýlko je připraveno. Určitě, psal se to naprosto přesně, víc už se budu opakovat. Je to tradiční slavnost valdorská. Tady je trošičku upravená pro podmínky na náměstí, pro veřejnost. Nicméně je skutečně tam schvojí udělaná spirála, osázená světýlky a každé děťátko, dítě, který přijde, obdrží skleničku a dojde si samo, pokud možno, doprostřed té spirály k andělovi. Anděl mu zapálí světýlko, vánoční světýlko, které si zase odnese spirálou, vyjde ven. Ano, takže to děťátko si odnese vánoční světlo, svíčku rozsvícenou, ano, a tou pak zapálí celý byt nebo něco takového. Přesně tak. To by se asi nestalo nebo nemělo stát, ale faktem je, že to vánoční světýlko tady z plzeňského náměstí si právě díky našim přátelům a kamarádům a tatínkům a maminkám z té waldorfské školy Plzeň můžete odnést. Anděl je připravený, i když prší, jemu to nevadí. Je to duchovní bytost, že jo, takže je to statečný anděl, ano.